videa a speciál za 200 odběratelů. Mezitím si já si tady budu hezky jezdit, budu vám číst otázky, které jste mi dali. Je to mega zábava. Tak jo, první otázka. Editora nemám, takže sorry. Ninjana Gota. Jsem přečetl špatně, že? Ninjana Gota. Ne. Ninjana Gato. Jo. Baví tě natáčení? Ano. Jirisus MC. Ahoj, jak se máš? Dobře. To bylo trošku rychlejší, ne? Musím zpomalit. Čusík, jaký jsi znamení? Dala jsem lajka odběr. Děkuju. Znamení jsem bík, back. Ahoj, kde nejraději chodíš? Dom. Ne, spíš do postele, to je větší zábava. Počkej, já si to tu posunu, tak. Protože jsem dekešam. Ne. Ahoj, co děláš nejraději? Natáčím! Co jinýho? Počkej, já si tady zastavím. Tak. Kurňa, to nejde posunout. Ahoj, kolik máš roku? 10. Jo, really. Jsem ještě kido. No, mě to nevadí. Vůbec mi to nevadí. Že to nebyly všechny otázky. Super. Ještě bych vám jednou chtěl moc poděkovat za 200 odběratelů. Je to hodně pak velký číslo. Jako hodně. Jako hodně. Fakt jako hodně. Moc. Takže dejte like a odběr. Srdíčko a odběr. Jestli to plete. Dejte srdíčko a odběr, jo. Ať máme 500 odběratelů. Co nejrychleji. Takže to chcem všichni, že? Já to chci, vy to chcete. Krása. Tam je jedna díra a já do ní spadnu. A pro další videa dejte 5 lajků. 5 lajků. Jo, fakt 5 lajků. To bude vše. Tak, jestli mám. Chtěl bych vám moc poděkovat od videa, že za hodně videí jste mi tam hodně třeba 135 lajků. Moc jste to vyhypili. Děkuju. A k tomu videu, jestli víte jak dohoda. Tak já jsem už všechny okomentil. Někteří mi tam odepsali, dali srdíčko. Ale je tam jeden problém. Někteří nemají totiž to žádný video, takže jsem byl cooked. No nic. Jestli vytváříte vy video na všichni, kteří tam mají to, budu to každý týden nebo den kontrolovat. Každý, kdo tam mi dá odběr a napíše komentář, tak já mu dám odběr a napíšu komentář. A musím mít video. Tak. Čusík, pusík, musí.